Je pravý čas začít. Je tady barandovská soutěž, co je doma, to se počítá. Pračna se stahujou. Peťo! Jak to vidíš dneska? Bude pršet, co? Ty si takhle mírnik, styrnik řekneš, bude pršet? Jsi spokojený s tím? Zmokneme. Ale než najdeme pana zabloudila, to nebude žádná sranda. A máš dešník? Nemám. Tak. Mám desky. Hele, pojď, jdeme na to. Třeba panu Zabloudilovi bude pršet štěstí. Co je doma, to se počítá. Hrr, Zabloudilům. Já bych zabloudil. Jsem Tomáš Zabloudil. Představím náš tým. Tohle je moje žena Simona. Po mé levé ruce to je moje dcera Kristýna. Potom teda David, její přítel. A dcera mé ženy, taky Kristýna. Tak určitě, když to dáme dohromady, každý bude vědět něco z oboru, tak si myslím, že by to měla být pro nás hračka. Já ven nejdu. Musím? To zvládneš. Chtěl vidět tebe. Počkej, budeš pobíhat potom s těma spotřebičema nahoru dolů. To je pes počasí. Strašný počasí. Ale nevadí, naše soutěž bude zábavná. Podíváme se, jestli auto je v pořádku. Petr zkontroluje olej a já zkontroluju. Výborně, vybavení. Až po střech úplný. Dneska jsme zabloudili k Tomášovi Zabloudilovi. Pod jeho dům. A rychle, rychle pod střechu. Bude někde tady. Co budeme hrát, tak určitě by se nám hodilo něco do kuchyně, to znamená nějaké kuchyňské nádobí, kuchyňský robot, no samozřejmě třeba myčka. To by byly krásné ceny pro nás. Jedeme do toho naplno a nebojíme se ničeho, je to jenom hra. Zabloudilovi Drakounovi. Nádech, výdech a přepadovka. Nebojte, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, vy jste se vůbec nelekla, jste Zabloudilová nebo Drakounová? Já jsem obojí. Já vám gratuluju, já jsem Olševský a jsem z Barandova, co je doma, to se počítá. Dobrý den, Lumír Olševský. Dobrý den, dobrý den. Tak Zabloudilová Drakounová. Olševský. Lumír. Kristýna to udělala. Dobrý den, Kristýna. Taky Kristýna. Lumír. Vás si budu možná plíst. Aha, pak mi to vysvětlíte, nebo mi to vysvětlíte hned? No, to vysvětlím hned. Už mi důvěřujete, takže mi to... Jedna Kristýna je moje dcera. Ano. To je David, její přítel. Aha. A druhá Kristýna je... Ten jsem zabloudil. Druhá Kristýna je dcera mé manželky z prvního manželství. Aha. Máte tady krásně teplo. Já jsem tady, prosím vás, kvůli tomu, abych vás buď připravil o majetek, anebo naopak vám pomohl k tomu, abyste si vylepšili domácnost. Tak co z toho zvolíme? Určitě to druhý. Jo, správně, vy máte rozhodný hlas. Takhle, a kdo bude ale teda kápem tohohle družstva? A to máš? Asi já. To je hezký. Já se ještě zařadím mezi vás, jak by to vypadalo, kdyby ta rodina byla ještě širší. Co? Jde to? Berete mě? Nevyhodíte mě, jo? A máme málo pokojů. Budu se vás v každém kole ptát na několik otázek. V prvním předkole na dvě otázky. Musíte aspoň jednu odpovědět správně. V dalších kolech tři otázky položím. Vy na dvě musíte odpovědět správně. A ve finálovém kole položím pět otázek a vy správně musíte zodpovědět čtyři z nich. Ještě vám musím prozradit dvě možnosti nápověd. Máte možnost nápovědy, která se jmenuje tajná informace, a to je taková informace, kterou můžete najít tady v interiéru bytu vašeho. Takže se rozběhnete po bytě a najdete správnou odpověď v encyklopedii, v knize, v časopise. Druhá možnost nápovědy je takzvaný nouzový východ. To všichni popadnete mobily a počítače a podíváte se na internet, zavoláte svým známým vědeckým spolupracovníkům a podobně, kteří by věděli správnou odpověď a poradili by vám. Na obojí máte jednu minutu. Co se měří hygrometrem?
má být zahřívací kolo. Tak myslím, že v tom poslední mém hrálo tričko. Ne, to je jinak, to je barometr. Ne, to je tlak. Ale my v chemii píšeme hygro jako voda. Nikdy. Tak tlak vody? To by mohlo být. Myslím, že to zkusit. Tak to jde. Hygro tlak vody? No, já nevím vůbec, to můžeš. To je jenom jedno to tričko. Tak Tomáši, co je hygrometr? Tlak vody. Hygrometr je přístroj, který měří vlhkost vzduchu. Druhá otázka zahřívacího kola. Jak se nazývají části žaludku přežvíkavců? To je ten Bachor, kniha, čepec a ještě jedno je, ne? Co už tady? Slez? Ne. No, já dej mi teď beremocký žaludek. Ježíš, ale ještě tam něco je. No, ještě tam něco je. Tomáši, jak jste to říkal? Stejně máte poslední slovo. Slez? Zrekapitulujte. No. Tomáši, je to na vás. Neobracejte se na svoje mužstvo. Ženské, valné většiny. Bachor, čepec, kniha, slez. Jestli vám tahle ta dcera ještě bude říkat ne, tak jí zacpěte ústa. Je to pravda. A zahřívací kolo znamená, že když alespoň jednu otázku zodpovíte správně, tak získáváte... Wow! Tričko s logem pořadu, co je doma, to se počítá. Super, děkujem. Jste zvědaví, co vás čeká dál? No, tak určitě. Tak když mi prozradíte, o co budeme hrát v prvním ostrém kole, které se jmenuje Rozjezd, tak já vám potom řeknu další otázky. Tak budeme hrát o sadu kuchyňského nádobí? To by šlo. Tak Rozjezd. O tohle nádobí se hraje. A já vám nabízím nádobí lepší. Asistenti. Ceny do soutěží věnovala společnost Goreně. Já dávám do hry tyhle hrnce. Když správně odpovíte alespoň na dvě otázky, jsou vaše a zachránili jste svoje nádobí. Nekoukejte mi do toho. A správně odpovězte. Které koření má podobu hvězdičky na krátké stopce, ve které jsou lesklá vejčitá semena? Hvězdičky. Semínka. Hvězdičky, semínka. Já bych vám nejradši radil a to dělat nebudu. To bude něco jednoduchého. Ten název určitě znáte, ale není to co standardní koření. Co bude? Anís. Bude nějaký anís. Anís. Jo, anís. A jak vypadá anís? Úplníku. Já myslím, že má hvězdičkový. To je rovný. No, anís. Tak my dáme anís. Anís to není. To koření se jmenuje badián. Badián. Za jaký obnov spodle Bible Jidáš zradil Ježíše. A teď se předveďte. A ty jsi to věděl. Tak, bez věrci. Za jaký obnov? A to bude něco málo určitě. Za nějakou směšnou tu. No, jaká mě nabila předtím. No to nevím, ale tak kolik čeho třeba aspoň? Pět zlatých nebo něco takovýho. Za krávu. Aby hrál ten groš. Ale groši byly až později. No a co ještě bylo teda za platidla? No, těžko říct. Tolár, to byl dukát. Tolár, no, dukát. Já dukát ne. Tak co tam dáme? Dělá nějaký, buď tři nebo pět. Tři nebo pět? Mhm, něčeho. Tak, ukončíme to trápení. Tak za kolik čeho zradil Jidáš Krista? Tak řekneme za tři dukáty. Tak zkusíme tři dukáty. Tak zkoušíte špatně, bohužel. Nebylo to ve zlatě, bylo to ve stříbře. Těch stříbrných dostal 30. Tohle nádobí patří do našeho auta. Patří nám. Vy jste nezodpověděli správně. Asistenti, Dušané. Třetí otázku tohle kola vám ještě jenom tak pro legraci stejně položím. Kdybyste věděli, který básník a spisovatel jako jediný Čech získal Nobelovu cenu za literaturu? Hergot, proč takovýhle otázky nedávám častěji?
vyteklo vám vaše nádobí. No, co se dá dělat? Dneska bude chleba. Nebude. Za těch 30 stříbrných si nezasloužíte nic jiného, než si dát ten chleba, sednout si k Bibli, trošku si ji prolistovat. Kdybych náhodou šel okolo a zase mě napadlo něco takového vás, po vás chtít. Druhé ostré kolo. O co budeme hrát? Budeme hrát... O další hrnec? Ne, budeme hrát o mixer. Správně, správně. A chcete lepší mixer? Kvalitnější, výkonnější? Výkonnější, lepší. Mhm, pořádnější. Asistenti, máme tam něco? To je roční mešalník. Tak ten může být váš, pokud co? Zodpovíme správně na dvě otázky. Ze? Minimálně. No výborně. No tak já už se nemusím namáhat. Tak, ve které oblasti se proslavil rodák z Buštěhradu, to je ten zeměpis, Edvard Novák. Ještě to je? Z Buštěhradu. A to je ukladná, ne? No. To je tak co pak se tak... Edvard Novák. No. To nebude sportovat. Jestli to je spisovatel třeba. Tak myslím, že to bude spisovatel. No, tam je to někde napsané. Nebo skladatel. Jakže se jmenuje? No, jsem nějaký poměr. Edvard Novák. Edvard Novák. Novák je docela častý. Myslím, že nějaký malíř nebo sochař. Nebo skladatel. Umění, jo? Že myslíte, že když... Jo, umění. Když se teda proslavil, tak asi uměním. Mm. Umění. Umění nějaký. Jo. Asi to byl umělec, ale... Úplně v jiném oboru. Je to umělec na ledě. Hokejista a trenér. Sportovec. V čem spočívá hlavní rozdíl mezi japonskými a čínskými jídelními hůlkami? To je nějak, že se jinak drží. Takže myslíš, že... Já s nima umím jíst, ale... Výborně! To je dobrý předpoklad. No tak já vím, jak se drží vietnamsky. No. Výborně! Takže to je další druh, jo? Podle dílky. Ne. Podle mě to bude, protože třeba když hrál ping-pong, tak taky dílky. Jinak drží. Ne, já fakt myslím, že to bude podle dílky. Myslíš dílce? Jo. Těch hůlek? Myslím, že jo. Materiál. No, materiál. No tak mi se to řeknu. Tak to rozhodněte. Já bych dělal materiál. A špatně. Já jsem ty Kristýně tak strašně držel palce. Ano, dílka, takhle primitivní to je. Mm-hmm. Japonské jsou kratší a užší. Asi, že to Japonsko je takový menší, kratší a užší než Čína. To už byla druhá špatná odpověď. Třetí otázka by byla hodně těžká. Co je bandura? Bandura? Ten král hrál na bandúru. Hudební nástroj nějaký? Ano, hudební nástroj, ukrajinský, lidový, strunný, drnkací. Ale to je bohužel třetí otázka. Na ty dvě jste špatně odpověděli. A já vám zabavuju tento váš krásný přístroj. Vezmu si ho do auta. Odvezeme ho, prodáme ho a peníze půjdou na charitu. Teď půjdeme hrát o to nejcennější. Co byste si přáli vyhrát ve finálovém kole? Myčku na nádobí. Tak drahý, milý Tomáši, co obětujete? Hrajeme o tady tu, jestli věš. Já vám ji polepím. Tu dáváte do hry vy. A já vám teda slibuju tu myčku. To už za to stojí zodpovědět správně 4 z 5 následujících otázek. Jak se jmenuje největší francouzský přístav? To je to... Calais? Ne, to je Calais, ale nemyslím největší. Marseille. Já si taky myslím. Já mám rychlý nohy. Dejte to tam. Co to znamená? Rychlý nohy. Že rychle uteču, když poradím špatně. Jo. A naštěstí jste u dveří, no. Tak naše odpověď zní Marseille. Tak
Těch otázek je naštěstí 5. Ne. Už první je správně odpovězená. Jo. Je, super. Jak se jmenuje postava dohazovače v opeře Prodaná nevěsta? Mě se neptejte. To už se nepamatuju. Směla. Proč? Jsme to rozhodovali na základce. Jsme to nebrali. Já jsem to vůbec ano. Ježiš, pič. Já pojedu na náš pocon. Já bych taky dala špatnou nápovědu. Teďka ne. Od toho ty. Nevím. Tak nevím. Nebyl to náhodou. No říkej. No, co? Aspoň to ty. Ne, řekni to, dělej. To řekni. Frodo kecal. To mě také napadlo jediný, jako, ale to nevím, jestli je správně. Ne, jedno, aspoň to typneme s Nancy, tak nevíme. Kecal. Zkusíme to? Zkus to. Už to chci vidět. Řekni to. Řekni to, tati. Tak dáváme kecal. Já jsem slyšel rozhovor dvou pánů. Jeden říkal tomu druhýmu v kanceláři, přišel, říkal, já jsem byl včera v Národním divadle, byli jsme na Prodané nevěstě. Jo, a kdo zpíval tu Prodanou nevěstu, kdo tu Mařenku? No, nevím, nějaká blondětá, taková tlustá, prostě já nevím, nějaká ženská. Jo, a kecala? Ne, ne, furt zpívala. Kecal. Kecal. Super. Dobře. Jaké národnosti byl slavný detektiv Hercule Poirot? Ježiš, z románu Agáty Christie? Ne. Ježiš, to jsme nedávno brali. To vzpomínej. Poirot. Francouz to byl, že se to čte francouzsky? Já se to myslím, že ne, francouz to byl. To byl Belgičan určitě. Nebo Belgičan, ježiš. Tak přemýšlej. Ano. To jsem se na to nasadil, že francouz. Já si taky myslím, že francouz. Francouzsky to je, že jméno. Tak to risk. Já bych to ještě riskla. Francouz. Francouz bych dala. Já bych dala francouz. Ale to bude chytrák, to bude nějaký lehký strašný. Ne, nebude, to bude francouz. Tak, kdo měl pravdu? Belgičan. Jo, tak dej Belgičan. Belgičan. Dej Belgičan, mě to taky napadlo z začátku. Belgičan, dej to tam. Belgičan? Strašně znervozňujete, už něco dejte, už něco dejte. Tak mi dáme Belgičan. Proč jste nedali Francouze? Byl to Francouz. Ne. Belgičan. Jo! Čeho se týká takzvaný Bessemerův pochod? To bude to židovský bylo... pochod, ale zase Bessemerův pochod, to se dobře píše, takže bychom to rychle mohli najít. A teď se to píše s jedním nebo s jednou. To je jedno, ale tak každý napíše jednu možnost. Dáte pochod židů, anebo si vezmete nápovědu? Dáme nápovědu. Dáme nápovědu. Dáme nápovědu. Nouzový východ? Jo. Minuta, teď! Ježiši, 55 vteřin! Tak hledejte. Hledejte taky, třeba to stihnete zapnout. Bessemerův pochod. Je to historický způsob skuňování tekutého surového železa v kysele vyzděném Bessemerově konvertoru foukání vzduchu do lásky. Stop! Zpátky na místa, ale rychle. Čeho se týká takzvaný Bessemerův pochod? Je to způsob výroby oceli nebo kujného železa. Myčka je vaše! Jo! Myčka je vaše, vaše, vaše! Já si beru svoji nálepku, půjdu si s ní do háje, ale víte, že soutěž ještě neskončila? Ještě můžeme hrát o ten mixer. Jo, jsem vám chtěl nabulíkovat, že vás palačinky. Můžu připravit do tu myčku. Chci palačinky ještě. Já chci taky palačinky, aby jsme to oslavili. Takže hrnce nebo mixer? Mixer. Určitě mixer. Každopádně, chcete zpátky do hry? Určitě. Ano. Tomáši? Ano. Tak jdeme zpátky do hry. Řeknu vám jednu větu. Vy se zamyslíte a řeknete, ano, je to pravda. Ne, není to pravda. Pokud budete mít pravdu, tak pak následuje otázka, kterou musíte správně odpovědět. A teprve potom získáte zpátky svůj milovaný mixer. Takže abyste se vůbec mohli ucházet o svůj vlastní mixer, tak musíte říct, jestli je pravda nebo lež, že řízek smažený v trojobalu jako první ochutnal císař František Josef I. Já si myslím, že to bude dřív. Já bych řekl, že ne, že to ochutnal někdo jiný. Tak co? No. Co dáme? Zkusíme to pravda. A to určitě nebude pravda. Dáme, je to pravda. Řízek smažený v trojobalu jako první ochutnal císař František Josef I. Ano.
Ano. To jsem říkal? Jako fakt? Já jsem říkal ano? Ano. Tak jsem řekl pravdu. Jo. Jak se v antické mytologii jmenuje bůh moře? Poseidon. Jo, Poseidon. Tam je Poseidon. Neptun vám něco říká? Ten byl římský. Nebo jakože řecký, nebo podle mě. Tady to je řecký. Dohodněte se. Jo. Znáte Neptuna? Tomáš řekl Poseidon. Obě odpovědi jsou správné. Palačinky budou, mixery váš, prosím. Ani nevíte, jak mě se ulevilo, že vám tolik toho neberu. Jsme moc rádi, že jsme se přihlásili do soutěže, co je doma, to se počítá, a že nám to všem vyšlo. Teda, kdo by to byl řekl, že ten dnešní den se tak podaří? Nejenom, že zabloudilům se podařilo nakonec vyhrát. Děkuji vám, já mám přednost. Ale dokonce nám vysvětlo na chvilku slunko, tak toho využijeme i my. A poběžíme se zeptat Pražanů, co vědí o svém městě. Tady někdo je? Dobrý den, nechcete soutěžit? Já vám to vysvětlím, tři otázky o Praze. Na dvě odpovíte správně a hrnec je váš. Ale pokud neodpovíte dvě otázky správně, tak přijdete o nějakou věc, kterou mi dáte do hry. Kterou byste dala do hry? Co máte u sebe? Něco by se našlo. Řasenku. Něco by se našlo, jo? Tak ukažte co, co byste dala do hry. Voňavku. A přijdete dolů? Přijďte. Přijďte, tak pojďte. Lumír Olševský, dobrý den. Tak já vám nabízím tenhle hrnec a vy mě. Dámský parfém. No, co s ním budu dělat, když vyhraju já? Tak nevadí. Dám mě to, výborně. Tak já vám položím tři otázky, když na dvě odpovíte správně. Hrnec je váš a parfém vám zůstává. Nepřicházíte o něj. V opačném případě si beru hrnec i váš parfém. Pozor na to. Jak se původně nazývaly stanice metra Rostily, Chodov a Opatov? Netuším. To netuším. Proč se přejmenovávali? No, asi bylo nevhodný. No, asi nevhodný název. No, nevhodný. No, muselo se to změnit po revoluci. Takže Rostily se jmenovali primátora Vacka. Chodov se jmenoval budovatelů a Opatov se jmenoval družby. Podle čeho myslíte, že dostala název Prašná brána? Podle prachu. Takže byla zaprášená, jo, myslíte? No to ne, jo. Jakýho prachu? Ležel. Jakýho prachu? Střelnýho. Jo! No a co pak s tím střelným prachem oni tam asi tak dělali, v té prašní bráně, v té velké budově? No asi ho tam skladovali. No jasně. Jo. Ano, skladoval se tam střelný prach. Třetí otázka. Jak se jmenuje zřícenina gotického hradu v Kunratickém lese? Má přezdívku? Taky můžete říct oficiální název nebo přezdívku, aspoň jestli jste tam byla. Chodíte na procházku? Hrádek nebo hrad? Má přezdívku Hrádek, i takovouhle odpověď vám uznáme. Jmenuje se Nový hrad. Nový hrad. To je teda takový jako zvláštní název. To jsem chtěla říct starý, no ale... No je hodně starý, ještě jste to neřekla, protože Hrádek je správná odpověď. Takhle jednoduše jste přišla k hrnci, parfém vám zůstává, já vám gratuluju a dívejte se na televizi Barando. Já vám ten parfém daruji. Jakože osobně mě? No. Teď už to nebude braný jako úplatek, když mi to říkáte až povím. Kamarádku nebo tak. Jo tak, nebo jako kamarádku nebo tak? No tak dobře, to já si ještě rozmyslím, kdo je největší kamarádka. Tak já vám moc krát děkuju a ten hrneček je zase váš. Díky. Mějte se moc krásně. Co je doma, to se počítá. Dívejte se na televizi Barando. Vy taky, nashledanou. No. A pokud chcete mít radost i vy, tak neváhejte a přihlaste se na Facebook nebo na internetových stránkách televize Barandov a my můžeme přijet s naší soutěží přímo k vám do bytu a postarat se vám o lepší vybavení. Neváhejte, co je doma, to se počítá.